každý seberozvojový biznis, který dokáže opravdu přinést nezvratný výsledky v tom klientovi, to znamená alchymický výsledky, tak za ním stojí člověk, který se už vzdal toho schovávat se za nějakou víceméně časem nebo jako i kvantitou ověřenou metodou, jo? A pustil se do nějakého vývoje své vlastní technologie. A pustit se do toho vývoje, to je ještě celkem docela jakoby, je to odvaha, je to celkem jako jednoduchý, ale ten další krok je opravdu se jako postavit za tu práci. A tady já vidím za první spoustu lidí, kteří se schovávají za ty prostě nějaký jakoby tradiční metody, ale vlastně v rámci té metody už tam jako vyvinul nějaký svůj způsob, něco je tam jeho v tom, ale pořád to jako nevytáhl nikam na světlo boží. Je to takový vlastně schovaný pod povrchem. A spoustu lidí, kteří teda se jako odvažujou už jako vytahovat něco svýho, ale buď je to jakoby strašně připosraná ta forma, jako není to tam prostě claimnutý, co to teda jakoby o čem ta technologie, protože lidi se bojí toho, že princip alchymie je to, že je za prvý paradoxní a strašně banální. Že prostě ve výsledku vždycky jakoby dojdu s mýma klientama, když to s nima rozvíjím, k tomu, že vlastně největší síla té jejich technologie je v tom, že prostě s nima lidi jenom jako jsou. Že prostě s váma jenom ty lidi tráví čas a nic víc jakoby nepotřebují. Samozřejmě, že tam jsou potom další opravdu jakoby technologický postupy, to je jasný, ale tohle je stejně nejsilnější. A z toho potom vznikají všechny ty rezistence, kdy lidi třeba jako nějakou dobu prodávají tu svoji alchymii, pak se stejně v tom začnou jako topit a začnou hledat nějaký jako stébla právě těch jako klasických metod, když se tam jako snaží nacpat, protože se prostě lekli toho, že se musí jako postavit do něčeho naprosto svýho. Jo. Nebo mě tam pořád, a je to normální, jo, protože často my, kdo jako jsme ty alchymisti, tak máme, jo, human designem nebo astrologií prostě nádherně jako bezobrazitelný prostě projekční pole, kdy prostě fakt odrážíme těm lidem to, co oni v sobě jako hledají a bojí se to jako si to přiznat a prostě jít s tím ven. My to v nich prostě máme probudit, jo. Takže se potom bojíme jít a prostě to prodávat.